Strana 16, cvičení 4, přečteme si zadání. Řekněte, která z kostek mohla vzniknout složením ze čtvercové sítě. No a když si to prohlížím, tak si říkám, že jo, již jsme taková videa pro třetí ročník a čtvrtý ročník dělali, takže byste to mohli zvládnout sami. Jenom než si přerušíte video, bych chtěl poskytnout malou nápovědu. Zamyslete se, co platí pro hrací kostky pro jejich protilehlé stěny. Tak, přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak, co jsem tím chtěl říct? Máte hotovo? Máte. Součet protilehlých stěn je vždycky 7. 5 plus 2. 3 plus 4. 1 plus 6. Podíváme se, jestli to funguje i u té vedlejší. 6 plus 1. 5 plus 2. 3 plus 4. Takže stačí se na ty kostky podívat, a tady vidíte, že 5 plus 2 je na sousedních, tak tady to nebude. 4 plus 3 jsou sousední strany, tak tady toto nebude. No a tady ta, tak se podíváme. Je tady jednička z její jedné strany, takhle je čtyřka, a tady z druhé strany dvojka. Tak je to tohleto. No a tady jste měli možná trošku problém, protože 4 plus 3 je 7, jsou to sousední stěny, takže tady. No a tady to vypadalo všechno dobře a tady jsou šestky stejné kostky, jenom jste si asi všimli, že tady je ta šestka narovnaná vodorovně a tady svisle. Takže která z nich z z těch kostiček odpovídá tady té čtvercové síti. Jak se podíváme. Čtyřka je tady, pětka ze zadu a když bychom to ohnuli dolů, tak dostaneme svisle, ne vodorovně, svisle tu šestku, takže takhle by to neplatilo, měla by to být varianta číslo 3. Podíváme se na řešení. Tak a kdo jste všechno nebo oba dva úkoly vyřešili správně, tak si můžete gratulovat a musím říct, že jste velice pozorní a dokážete řešit i docela zajímavé úlohy.